Já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budu dělat úžasné jídlo, velice dobrý a je to z Jižní Ameriky. Jmenuje se to empanada. A empanada to je těstíčko, z toho se udá taková kapsa, dovnitř se dá mletí maso a koření. A hejte, chutná to tak dobře. Jestli nikdy jste byli v Jižní Americe, tak to uvidíte, že to je například na street food a samozřejmě ty lidi tam, co já mám rád na Jižní Amerika, že ty lidi jsou srdeční. Oni vám dají jejich srdce. To je úplně úžasný, jak jsou hodní a hlavně chutná to tam velice dobře. Poté já vám teď ukážu, jak udělat úžasnou empanada u vás doma. Ten recept empanadas je udělaný z dvě části, těsto a náplň. A pro to těsto budeme potřebovat hladká mouka, mlíko, sůl, kypřicí prášek, jedno vejce a sádlo. Můžete používat vepřový nebo taky hovězí sádlo. A pro ten náplň budeme potřebovat maso. Já používám hovězí maso, ne moc tučný, aby to bylo opravdu dobrý. A já používám mletí, ale můžete taky koupit hovězí a nakrájet to na tenký plátky. Potom cibule, to je velice dobrý a důležitý v tím receptě. Tady mám hrozinky, já do toho přidávám hrozinky, sladká paprika, tymián, římský kmín a olej, já používám slunečnicový olej na to smažení. A velice důležitý je víno, já používám červený víno, ale můžete použít jakýkoliv jiný víno. A pak nakonec sůl a pepř pro příchuť. Jsou oblasti v Jižní Americe, kde mají víc verzí a jedna verze, která taky je hodně populární, je, že do toho dávají ještě uvařený vejce a olivy. A první věc, co já začnu s tou náplň, protože tu náplň musíme potom nechat vychladnout, až ji budeme dávat do té kapsy. A jediná věc, co jsem tady připravil, je, že jsem voloupal tu cibuli, nakrájil na malinký kousky a z toho jsem úplně brečel. Ale u vás doma vy můžete to dát někomu, kdo zdobil. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La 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 la, la casa del merengue. La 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 la, y la casa de la bachata. Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. ¡Ajá!
tady už to mám krásně zamíchaný, už je to udělaný a já teď vypnu plotnu a vyndám to z plotny a já to nechám vychladnout, protože do té kapsy to by mělo být studený a ono, když to vychladne, tak je to ještě chutnější. A teď jsme připraveni udělat to těsto. A to je velice jednoduché. Tady mám větší misku, do toho dám tu hladkou mouku, kypřicí prášek, sůl a zamíchám to. To jsou ty suché ingredience. Pak tady mám pánev a do toho jsem dal to sádlo a jsem to nechal roztát, dokonce i je to trochu horký, jo? To je dobrý, to těsto potřebuje, aby to bylo trochu horký. A tady mám misku, do toho jsem rozbil to vejce, přidám na to mlíko, zamíchám to a tady udělám takový dělík a přidám tohle sem. A jako nářady já používám škrabky, vůbec na to nešáhnu a budu to míchat s tímhle. Jak tady to těsto už mám jako zamíchaný, tak já tady vezmu hladkou mouku, posypu trochu tady ten pult a vyleju to těsto na to. A budu to zpracovávat, aby to těsto bylo dobře zamíchané a hlavně změklo. To znamená cca ty 2-3 minuty. Tady už jsem to dělal a teď co uvidím, že to těsto je krásně elastický, jo? To je přesně jak to je, hladký, elastický a to znamená, jsme připraveni, aby jsme dělali ty kapsy. Teď jsme připraveni, aby jsme plnili ty kapsy, to znamená, tady já jsem připravil to těsto, já jsem dělal 100 gramový, já mám 100 gramový těsto, protože to mi udělá dobrou kapsu pro jeden člověk. Jsem to přikryl tady stretch folie, jenom aby mi to nevysychalo. A tady mám tu náplň, která je už vychladla. A tady jsem připravil pekáč, na to jsem dal silikonovou podložku. A to je, aby se mi to na to nelepilo. A teď jsme připraveni, aby jsme to dělali. Je to tak jednoduché. Tak, dělat ty kapsy je jednoduchý. Tady já vezmu to těsto, zase posypu tady pult, aby se mi to nelepilo, posypu taky z nahoře a budu z toho dělat takovou placku, cca 15 cm, jo, průměr. Vždycky trochu roluju, otočím, zase roluju, otočím, když se to začne trochu lepit, trošičku přidat zase, aby se to nelepilo. Jenom trochu, jo. A uděláme zase, chceme udělat krásný kolečko. Tady už mám to kolečko, je to velice hezký. A teď já vezmu jednu velkou lžíci té náplň a dám to z téhle strany, ale ne k hranám, jo? Dívejte se, jsem to dal jako od půlky ke mně a teď já vezmu tuhle půlku a teď překlopím to, aby ty konce se setkaly. A prstama opatrně, tam, kde je to maso, tak tam udělám takovou tu hranici, jo? Aby to maso bylo krásně chycené. A teď si mi udělá tady takový 3 cm, kde to těsto je nad sebou. A to je perfekt, já vezmu prsty a tam budu tlačit, aby si ty dvě těsta spojily. No, dívejte se, krásně spojený. A teď uděláme copánek, já vezmu tady tohle a tady udělám takhle ten copánek. To znamená, vezmu vždycky tenhle kraj, dám to dopředu, zatlačím. Dám to dopředu, zatlačím. Dám to dopředu, zatlačím. A tady takhle tohle budu pokračovat až ke konci. Tak. A tady
se nám udělala krásná kapsa. A dám to na ten pekáč. Tak a poslední krok tady na ten pekáč, tady teď já natřu ty kapsy jenom vejcem, co jsem takhle zamíchal, aby dostali tu krásnou zlatou barvu. A ještě jeden malinký krok, já vezmu tady špejli a udělám pár dírky do toho těsta, aby ta pára mohla odejít, jo? Teď tohle dáme do předehřetá trouba na 190 stupňů, až ten povrch bude krásně zlatý. To vypadá superově! Wow! Krásně zlatý a voní to. To vypadá. Et voilà! Podívejte se, jak to vypadá. Úplně bombasticky, opravdu. To je tak dobrý. Viděli jste ten recept, není těžký, opravdu, ale mě to tak chutná. Tohle já vždycky servíruju například jenom s limetou, trochu to dá takovou kyselou chuť, anebo jestli uděláte si pico de gallo, to je taková mexická salsa, tak tomu taky se krásně hodí. Hejte, tohle je superový. Já vám to hodně doporučuji, abyste to zkusili, před námi je víkend, zkuste to a napište mi, jak vám to chutnalo. Já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem.